Takhle tohle se vystřihne, já jsem Ježišiňovka. A teraz přijde otázka. A čo to bude? Člověk. Člověk. Jako, teraz také titulky, víš čo? Člověk. Ale možností je viac. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu mám veľmi špeciálneho hostia. Je to premiéra na tomto kanáli. Je to moja BFF, aby rozumeli všetci, alebo najkamoška El Claire. La Claire. La Claire. O moderné téma tehotenství. Moderná téma tehotenstva, alebo čo by ste sa nemali pýtať tehotných žien, čo ich rozčuluje a privádza do... Takhle, ale aby sme to uvedli na prvú výbor, ja som tehotná. Ukážeš brúško? Já právě žádný nemám. To je jedna z věcí, na kterou se mě nikdy neptejte. A ty jsi těhotná nebo jenom tlustá? Já vám povím k tomu to, Ježiši, to ti nikdo nikdy nepovedal, halo. Jo, můj manžel mi to řekl. No dobrý. A jaká byla odpověď? Keď sme si predčítali niekoľko tých typov alebo podbodov, ktoré by ste nemali vravieť tehotným ženám, tak práve tam bolo, že Ježiši, ty máš aké veľké brucho. Ja práve som sa pozrela na Klárku a vravím, videla, ty nemáš veľké brucho? Ježiši, ale ona, aha, toto by sme si nemal povedať. Takhle, ono prakticky, ono, ja neviem, ale se mnou třeba sa nikto, ani mne sa nikto na nic neptá, pretože sa se mnou nikto nebaví teď. Ja sa s tebou bavím. Vidím, že si nadšená. Tak já možná můžu přečíst a jenom k tomu říct nějaký můj komentář, co by kdyby třeba se mnou někdo bavil. Alebo možná, že z těch, které jsi viděla, co ti naozaj tak utkvelo do očí, že aha, toto fakt nemám rada, když mi lidé vraví, alebo když se mě pýtají. Já mám nejradši, já vím, že to je normální otázka. Vím, určitě jsem se taky na to zeptala hodněkrát. Nejradši mám otázku, co to bude. Unicorn. Bude to člověk. Bude, to je krásná odpověď. To je úžasná odpověď. Bude to člověk. Možná. Jakože tady na to se většinou zeptá třeba nějaká random babička prostě venku. Jo, a říkáš si. Že čo vás je do toho babička. Že celý život ku mne neprehovoríte, ale ako náhle. A teď najednou. A zrazu se celý svět točí okolo mňa. Okay. Ne, já vím, možná je to takový až moc jako přehnaný, ale ne, nějak mě to prostě. Rozumím tomu, že keď si těhotná, tak se tě to pýtají veľa ľudí však. No právě. A tak jako a hlavně furt jako říkat, no já to nevím stoprocentně, protože prostě, jo, to je takový nudný to. A ukážeš to brůžko? Tak počkej. Počká, to asi musíš z boku. Nádherné brúško. A to čakáš trojčata? A to čakáš trojčata? Ja sa zvednu. No, neviem, no. A v koľkom si mesiaci, ak sa môžeme spýtať? Osmej mi začalo. Tam som četla jednu otázku, to bola zaujímavá. No. Jakože neptejte sa tehotných lidí tady na to. To bola otázka, a kdo je otec? Takže to možná... Člověk. No, až je nějaká otázka osobná, tak si myslím, že asi tak, že jo. A ještě nejlepší se zeptat před tím otcem. Poznáte poštára Ivana? Tak jeho brat. Jardo. Promiň, Jardo. No. Počas tak, korony, běž. Tak přesně. Chodil často. Ty musíš čekat nejméně dvojčata. Albo v tvém případě. Ty nemáš velké. Nikdo ti nepodal, že jsi tučná. Takže, že nemáš velké brucho. To by nikdy nikdo neřekl. Mně si spíš nikdo nevšim. Já jsem ti to Pane Bože, já jsem ti to vrala 5 minut teraz před tím, jako jsme začali točit. Nikto, dobře. Nikto. Můžeme se spýtat takovou osobnou otázku? Máš, alebo vytáčete, když někdo poje, a to jsou těhotenské hormony. Jo, to je moje období. Minule jsi mi to říkala celou dobu ty. Vůbec mě to nerozladilo. Protože mě vyhodila z ordinácie. Protože tam stojí jak... Ako pacient po zákroku. Ale tak viete, nie, pretože ja by som chcela podať, že toto je za normálnych okolností, tých 26, ja ťa nepoznám 26 rokov, tých 6 rokov, čo ťa poznám, tak ty si ten najmieru milovnejší bola. Si bol ten... Ale ja... ten najmieru milovnejší tvor. A iba zrazu, prosím ťa, čo tu stojíš? Chod do čakárne. A ja, ne, ale tam okay. Bylo víc faktorů, tam bylo víc faktorů. Za prvý přišla po ordinační době. Protože jsi mě zavolala po ordinačné no, protože nikdy nemáme čas. Chápu. Člověk už byl unavený taky. No a tam stojí prostě. A neví, co má robit. A neví, co má robit, protože je prostě po zákroku úplně. Tak říkám, běž si sednout. A pak hormony říkám, ne, běž si sednout. Jo, tak to si to po... Běž si sednout.
Ja si myslím, že a ty z vás... stresu, rozumieš, áno, tak... Ty z vás, ktorí poznajú nejakú tehotnú mamičku alebo nejakú tehotnú pani, tak určite si vedia predstaviť, že presne takto tehotné ženy rozprávajú. Áno, vy si poď prosím. Ty hormony, teda, aby sme sa k tomu vrátili. Tak ja som sa nikdy necítila tak príjemne, tak ako v takový jako hladince, ako teď. Fakt, hej. A práve som si říkala, že to je tím, že kdybych nebyla v té hladince, tak sa možná zastřelím. Dobre, ja som to nepochopila, pardon. No nepochopila, pretože není v hladince. Ne, proto, no ne, ale mne to je úplne všechno jedno. Ale možná sa to nemusí zdať. Predstav si takú terapiu, keď nejakého človeka pošlú na terapiu po totálnom výbuchu, vieš čo? Keď sa niekto doslova vzdá, exploduje. Mne to už všetko jedno. Ne, ale opravdu to sa cítim, no. Jo, dobre. Asi takový, no jo, to je vynikající, takový to, asi jsem se vzdala už. Máš tak krásné vlasy, po porodu ti zbyly na hlavě jen pár chlupů. Podal ti to někdo? Ne, ale já jsem to četla a jsem na to připravena. Jsi na to připravena? No jistě. Ok, ale ještě ti by se hodí každý účest. No, přesně, já si nechám tady tu ofinu, tady to schodí jen na... Počúvaj, v případě, že si oholíš hlavu, tak já do solidarity s tebou, aby se necítila zle, si těž hlavu. Tohle? To tam musí být. To tam musí být. Ne, ale musíš tam nechat pár chlupů. Ne. Ne, tam bylo všetně, že jsi zbyl pár chlupů. Počkej, kde? No. Je to dítě plánované. No tak byla veselá oslava Silvestra a jak jsme si říkali, co veď. Počkej, tady je můj oblíbený téma. Tvůj sexuální život brzy přestane existovat. Ale partnerovi to nevadí. Komu? Oni, že prečo si myslíte, že my nejaký sexuálny život máme? A ja, ako... akože, co? Teď byl Silvester. Veď byl Silvester. Jindy to... Partnerovi to nevadí, veď? To je ďalšia otázka? Ne, ja jenom som sa vracila k tomu sexuálnemu životu. Ale vieš čo, no, ja som čítala o ženách, ako, ktoré píšu o tých 6 nedelí. No, to je taková tedebka. 6 nedelí, to volajú Češi, zabudla som na slovenský výraz. Takže niektorí muži naozaj nevedia vydržať tých 6 nediel a hrozne dobiedzajú do tých žien. A núťa ich ako k pohlavnému styku. Jako pro mě, ale chlap nevydržíš. A tak ako ja to tiež chápem, ale zase potom ako môže naporodiť dieťa, chápeš, potom ako sa vagina musí rozstielnúť tak, že tá hlavička vyjde cez ňu von. Hele, ale je to úplne jedno. Ja si tiež myslím, že je to jedno. Úplne jedno, proste. To je jedno. To je jedno. Máš inou dílu, tak co veď. No ale tá diera tiež občas môže byť poznačená, vieš čo? Keď sa im natrhne tá hráca a musia im to zošiť. Jo, ja viem, no, tak cez nos, hej. Mám tady další otázku, opravdu dáte dítěti takové jméno? Ano. Protože to je mé dítě. Ako by povedal Logan Paul, Sejč. Toto je veľmi dobrý postreh, pretože vy, nakoľko ste plánovali, aj plánujete dať veľmi špecifické meno, ktoré som aspoň ja doteraz nevidela na žiadnom malom dieťati alebo na žiadnom človeku, tak by ma zaujímalo, že ako sa reagovalo na to, keď ti ľudia povedali, alebo aké boli reakcie ľudí. Alebo tvoje reakcie na reakcie ľudí, tak? Moje reakcie na reakcie ľudí byla presne taková, hle, že to je moje dieťa. A že to je moje dieťa. A nezasiahlo ťa to napríklad od rodičov, alebo tak? Alebo rodičia boli úplne v pohode? Ne, ja som zvolila práve tú variantu toho, že som to radšej říkala všem ako dřív, aby si na to zvykli. Jenže teď sa stala taková situácia, že si na to všichni zvykli a my sme to meno změnili. Lepšie pred pôrodom ako po pôrode, však? A všichni, ježišmarja, to bude... To je... Jo, takhle nejak to trvalo asi mne... No proste všem, co som řekla, tak bylo jenom... No a teď som všem řekla, že to bude... Jiný jméno. A to bylo... Cože? Ale teď to předtím bylo lepší. Tak vy mě tady... Otravujete, prostě celou dobu šiknujete, že prostě to je příšerný jméno, no teď ne, no to šlo. Jo, takže ano, dáme mu takovýhle jméno a je to naše dítě, tak proto to bude mít takové. Takže vaše bude Václav, to mě klidně. Právě toto je podle mě nepochopitelné, že keď chcete dát nějaké unikátné jméno svému dieťaťu, tak všetci z toho robia hrozné halo, ale keď dáte jméno, které má polka Česka, tak je to nějakým způsobem v pohodě. Já nevím, mně přijde, že se to, že jako vždycky se ho je halo prostě. Jo, i když je to jméno, který třeba Klára, který má půlku České republiky, tak stejně by to bylo Klára. No lepší, to je takové obyčejné. Klára, náhodou Klára je. A třeba můj táta, no Markéta.
Fakt, hej. Markéta. Čo môžeš robiť s menom Markéta? Pardon. Zdravím moji kamarátku Markétu. Máš kamarátku Markétu? A říkáme IQ. To možná by povedalo. No lepšie ako V60, nie? Tie ošklivé strie ti zústanú na celý život. Alebo otázka. Tak moje strie ešte nikto neviděl. Jo, niekto sa mňa na to teďka zeptal a ja. Ne. A tak to je super. A mažeš sa niečím? Přesne, to je další obľúbená otázka. Ano. Že chcete sa mazať so mnou, ale či... Mohu vás namazať. Môžu ti sáhnuť na břicho, to mi ešte nikto neřek. Ja som sa chcela spýtať na obode, keď som začala, že a kope už, alebo kope pravidelne, kope, jo, kope takové, do revie. Takový ty lehký jako niance, jako ale že nie, nechci si na to vôbec šát. Presne tak. Tak se ptá. Ale chápeš, napríklad ja som v živote nemala ruku na žiadnom bruchu. Ako, že by som cítila nejaké kopnutie, alebo niečo. Tak až to dotočíme, tak to nejak vyřešíme. Douka. A tady, mývala si tak hezká prsa, po porodu ich bude opravdu škoda. Ja som mala kamarátku, ktorá na toto povedala, že... Že ona nemá prsia na to, aby uzenie chlapci chytali, ale na to, aby nakrývala svoje dieťa. A ja Taková to matka. Taková to matka. Ja neviem, no. Ja som ty prsa radšej nikdy neřešila. Vieš čo, 29 rokov si ich mala ako 27. Tak to je už od narození. Už od narození. To som prehnala, v poriadku. Ono všetkrát musí prísť a odísť. Ja neviem. Vieš čo, ja si myslím, že to odíde ako pre dobro niečoho. Už predtým, ako to byla nejaká sláva, to ne. Jako nečekám, že by to bolo horší než teď. Myslíš, že to bude lepšie ako teraz? Taky ne. Bude to konštantne dobré. Ja, no, pořád vlastne, no. Prsa. Prsa. No. Porod byl tak strašný, myslela jsem, že umřu bolestí. To se tě ještě netýká. Takhle, jako... Já nemám plně zkreslený představy o tom, že by porod byl nějaký krásný. Mně spíš přijde hrozně zvláštní, když někdo řekne, tyjo, to bylo rychlý a ale víš, čo, mě hezký. Sa... Jo, hej. Bylo to jako až takový zenový zážitek, který mi zůstane na celý život. No, to asi zůstane. A počula si, že by někdo... až teraz mi to došlo. Počula si, že by někdo povedal, že to byl krásný zážitek? Někdo na YouTube to někdy řekl. No právě, ale že dá se věřit youtuberom, povedz. Ja si myslím, že je nie. Tobie ja verím. Ja si myslím, že nie. Tobie ja verím. A vieš ale... čo, no, to je taká tá karma, keď tehotné ženy vravia, že ako sú pripravené, majú načítaných, ja neviem, 180 knižiek a bude to také, taký ten, no, ja neviem, že sa naladia na tie vibrácie toho dieťaťa a všetky tieto veci a potom majú cisársky rez. Proč tak funíš? Náhodou, to je jeden z najlepších, asi nie. A proč tak funíš? Takhle, přátelé, kdyby vám něco tlačilo na to, na bránici, ta vám tlačila na to, na plíce, tak jako asi... Logicky. Byste funili. By jsme funili. Ale já bych neřekla, že bych funila. Stejně jako tak bych řekla, že na mě vůbec nefungují ty hormony, tak stejně tak nefuním. Pořád normální. To znamená, funíš po obrovském hysterickém zásvete. Máš ty šílené chutě jako ostatní? Máš ty šílené chutě jako ostatní? Ne. Pojďme ďalej. Či funíš ako ostatní? Funíš? Počkej, ale nešli sme, ale my sme, ale my už sme niekde jinde. A kde sme? My už sme niekde jinde. A kde sme? Teď sme, kde sme chutia ako ostatní. Jo, pardon. Nebo funíš ako ostatní. Ako funíš pri tvojich chutia ako ostatní? I když pravda je, že jednou jsem jela autobusem a musela jsem vystoupit a musela jsem si koupit meloun a hned jsem ho snědla. A aký meloun? Červený či černý? Černý žlutý. Meloun. Či žlutý? U nás u Vietnamců prodává jenom červený, takže červený. Ale hned jsem si ho rozbalila, protože to byla čtvrtka, nebyl celý, snědla jsem ho, nazdar. Ako si ho zjedlo? Takhle. A proto to jsme mi nevěděli, kamošky, vědět čo. Že se o to dítě dokážeš postarat? Nope. Obrázek, čo si mi poslal. Nope. Takhle, někde jsem četla, to se mi líbilo, že každé dítě je připravené na nedostatky své matky. Tak ako ja som na to určite nebola pripravená, hej. Zdravíme naše matky. Zdravíme naše matky. Sme na to nebyli pripravené. Ne, máme aj dokonalé. Že každé dieťa je pripravené na nedostatky svojej matky. To ako písali, že nám pred pôrodom, alebo čo? To asi psali. To podľa mňa vygenerovali, akože tak Lara je v depresii, musím jej napsať niečo. Presne tak, tehotenské depresie. A ty budeš super mama. Ja si že jo, no, určite. Čo si sa. Hovorili o tom, o tých tehotenských keciach, akože hej, akože ten pôrod to bude tehotenský keci. Ja si práve myslím, jasne, tehotenský keci, ale ja si myslím, že ty lidi ako my
My nastávající matky, jsme kolikrát už tak v prdě. Akože my nastávajúce matky, teda si prezradila niečo, čo si nemala. Žmúrk. Zdravíme Matiase. Alebo jo, poštára ale tak z UPS. Přesně. Takže už jsme tak jako v to, že už si možná vymýšlíme takovýhle věci, jako že tím, že se naučíme dýchat před porodem, že to bude lepší. Ale na čo se stresovat před tím, jako to přijde, víš, čo zvládlo to, to jako žen. Hele, tak možná asi přesně. To je stejný, jako když se mě tohle ale opravdu miluju a to tam nebylo. To je taká ta topka, stopka. To je takový mé neulubenější, kde budeš rodit? Teď já řeknu název té nemocnice. Já jsem tě otázky pýtala při tom obědě. Ne, ale ne, mě nevadí ta otázka samotná, mě vadí potom to, co následuje potom. Protože já řeknu název té porodnice a teď se to rozdělí na dva tábory, jako Ježišmarja, to asi umřeš. Říkám, tak to bych asi umřela asi jinde. Jo, a potom nebo jo, tam je to úplně v pohodě, prostě, a je to zvláštní, no, tak někdo asi očekává od, podle mě, personálu té nemocnice, nebo celkově od toho vybavení nemocnice a takhle, jakože to bude na nějaký, víš, jako specifický, speciální, co člověk jako čeká, že to prostě bude úžasný a že nikdy to nebude úžasný, podle mě. Já kdybych rodila v nebi, ty brděl, tak asi, tak prostě to nebude se rovná. V nebi? No dobré, a bylo něčo, nějaká situace, která tě úplně jakoby odrovnala, že jsi si povedala, že nemůžem, jako například s tím Tonikom, co jsi mi vravila? Jako také ty rady od ostatných žen, budoucí matka. Jo, to nerozdycháš, no ono kolikrát se člověk cítí trošku jako... Nesvojprávný? No, taky. No, ale hlavně jako šikanovaný takový trošku. Protože člověk si dá kafe a... A ty můžeš pít kávu? A to jako tomu dítěti, jako co teďka? Jak mu to jako vysvětlíš, až se narodí a bude závislý na kofeinu? Jo, a takovýhle věci. Nebo jedu, letím, nevím, někam. Jo, tak ty letíš. No, tak nic. Do Grécka. Tak to už asi nic. Takže buď je moc brzo na lítání, nebo moc pozdě na lítání. Ty mi chceš pomoct s tím gaučem. Ale nějako, já si myslím, že ty jsi velmi aktivná počas těhotenstva, jsi byla. Jako, nič zlom, ale vravila mi příklad alebo příběh s tím, jako si tam tu postel dávala z jedné místnosti na druhou, keď si stěhovala sama. No, tu postel. To vám ani nebudu říkat, protože dobrý. Můj manžel mi nepomohl. A říká, to jenom posuneš tu postel. To jsem byla v 7 měsíci těhotenství, já řeknu naprosto přesně. A prodala jsem postel. A říkám, můj manželi, prostě můj manželi, můžeš mi pomoct tu postel? Protože druhý den nebyl doma, když si proto měli ty lidi přijít. Můžeš mi pomoct jí takhle nastrčit do toho, do haly, aby, teda do haly, to je přeci normální, ale můžeš mi pomoct takhle nastrkat, jako aby potom ty lidi nemuseli chodit tady po nás, u nás v tom, v bytě. Kláju, neboj. To tam jenom tak došoupeš. Kamarádi, to bych došoupala, kdyby se ta postel vešla takhle do těch dveří, takže já si musela takhle svou takhle překlopit, pak ona se mi takhle rozevřela, takže já jsem to svou byla úplně nasraná, tak jsem mi tam takhle natáhla, ale jako dala jsem to. Ej. Pak jsem ještě hrála ping-pong a seděla jsem na zemi, což na, babička, na trávě, což moje babička ale na to nedala, no. Člověk si občas sedne na zem. Dobře. Tak bychom mali toto video, ne? Jo, jsem. Děkujem ti velmi pěkně, že se přihla k tomuto videu. Doufám, že ještě natočíme minimálně jedno. Děkujem, bože můj, to je toľko hodin, já už musím ísť. V prípade, že máte vy, žienky, v akomkoľvek veku, tehotné alebo po porode, nejaké otázky, ktoré sa vás ľudia pýtali, skôr ste boli úplne nepríčetné, neváhajte, dajte nám to vedieť do komentáru, veľmi radi si to prečítame. A vidíme sa ešte pri jednom videu. Tak snad. Tak snad. Ty brne to bola ako z nejakej erotickej relácie ešte. Tak snad. Pardon. Majte sa, ako končí video, ako končí video. Čau, alebo bye. No počkej, ale tam je ešte fráza. Majte sa pekne, buďte na seba dobrí, konajte dobré skutky. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, alebo bye. Čau, alebo bye. Yeah. Baby girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some Robins. And he's playing Batman, Freddy's gonna rob him. I got the Glock in my rocket.